Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 72. 20. 44. 67. 12. 57. 70. 23. 4. 16. 24. 59. 41. 64. 15. 68. 11. 25. 77. A číslo 9. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 2, 3, 4, 6 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.